A dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Tereza Bebarová. Kdybyste náhodou to někdo nevěděli, Tereza Bebarová je česká herečka, daberka a taky významná kuchařka teď nějak se z vás stává, že jo? Začínající, nebo angažujete pekařka. Ale vy jste hrála řadu let v různých seriálech, které byly u konkurence, tak ty tady nebudeme probírat. Dobře. Taky jste hrála v divadle Na Fidlovačce, ano. Dostala jste různý ceny Itálie, i za dabing, i za hraní. Ano, ano, nějaký tam byly. Čili jste taková vyznamenaná. A ještě, promiňte, můžu vám do toho skočit? Já jsem vám přinesla jenom se vzpomínkou na pana Mencla dar, abyste třeba, kdybyste mě hodná. Nikdy neslyšel, tak abyste si mě poslech. To jste hodná, to vám děkuju moc krát. To je hezky, děkuju. Jo. No, ale já, když jsem se tak díval na takový ty informace o vás, tak ono to působí takovou podezřelou idylkou všechno o vás. Jo, jo, jo. A i s tím manželem a s těma dětma. Není to manžel. No, je tak, to, jako dlouho, jako partner. Ne, jako by, no. Jako nejste oddaný, já vím, on chce, aby byl vrtulník na té svatbě, nebo co. No, tak to byla taková sranda, ale jako proč ne zase na druhou stranu? Co? Vrtulník by mi nevadil. Kdyby vrtulník. To někdo zaplatil, tak mi to nevadil. Ne, já vím, ale tak to je, já jsem taky tenhle případ, co jsme se brali až později, až jsme se hodně ozkoušeli. Jako, ano, no. Ano. Ono je takový ruský přísloví, že mají lidi spolu sníst tři kopky soli a mně to přijde takový hezký. Jo, že to nemá být právě ta idyla celou dobu. To ne, ani nejde, že jo? No ne, ale počkejte, ale zachytil jsem tam, že vy jste takový ty úplně zdravě žijící z hlediska stravy, přírody. No, jste taková jako moderní vlastně rodina. Jako víte co, no vždycky přijdou do módy věci, kterými už máme dávno oskoušený, takže teď je taková móda. Krauzináda. Děkuji moc krát, vypadá velmi to velmi zdravě, ano, vypadá no, to hezky. Teď je móda dělat, já nevím, všechno zdravě, promiňte, být vegan. Promiňte, asi nám ten větrák na sebe, oni ho dali na druhou stranu. No. Tak to už my máme právě všechno za sebou, protože jo. Ano, my jsme asi před 10 lety byli vegetariáni, těch 10 let, mm-hmm. A teď jsem byla těhotná se svojí druhou dcerou a ta mi vysvětlila už těhotenství, že teda to maso jíst budu. Dostala jste chuť na maso? Dostala jsem chuť na maso. Ale prosím vás, je ten pán, co jezdí po světě, co tvrdí, že už asi 20 let nejí? Ano, to říkají teďko některý. No. To je taky taková skupina. No, Tránici se jim říká. Já když to říkám, já mám hrozný nutkání, že bych ho začal šmírovat ve dne v noci. No, oni dělali že i pokusy. Si ho představuji, jak se někde láduje jo, jo, jo. A směje v noci. Jak mu to všichni žerou. Ano, tohle. Tránická strava, no, to je taky moje oblíbený téma. Já je podezírám, že nosí sušený maso vždycky někde. Nebo něco třeba po kapsách. Takový. Ano, to je no, ale vy žijete v domku, že jo? Ano, v domku. No, vy jste takový úplně vlastně splňujete ty hlavní kritéria takového toho správního, ale to já to nemyslím. Ale my jako nejsme panlivě. Úplně takhle zase, ne, ono tak vypadá, říkají nám, že jsme alternativní, to mě tak jako přijde jo, takový jako o oznámkování, jako, nevím. Že nebydlíte no, že v činžáku jako nebo? Jako, že žijeme zdravě, že třeba rádi chodíme bosy, nebo jo, prostě propagujeme takovou tu bosou chůzi, to je taky teď hrozně módní, ale jako to nejsou špatné věci, ale vlastně si vybíráme ze všech dobře, no, těch věcí to, co nám vyhovuje. A vy máte nějaký vztah jako k vaření takovejhle? Ale tak já jsem herečka, no tak. No právě proto se dělím, že byste měla vztah k vaření. Moc. No, je to tak, jsem jedna z nich, jo. Která to teplo domova, snažím se. Já jsem opravdu, jako snažím se, ale nejsem ideál, jako nechcete mě úplně domů, ale není to u mě nějaký jako katastrofální. Jako ale nemáte k tomu odpor jít domů, ale netěšíte se kvůli vaření, jo? Ne, to ne, ale jakože nejsem ta hospodyňka, jakože třeba jo, se jo. Neumím starat o kytky, všechny kytky mi chcípnou, jo? Chtěl bych vám říct, já dostal vynadáno, že jsem nezal kytky letos a pak jsem to napravil. Já jsem to pak napravil a Ivanka mě poděkovala, že jsem zalil i umělý kytky. Tak ty mi taky chcípnou. No. I ty umělý. Takže ale kytky špatný. Kytky špatný, ale všechno musí dělat partner. Mě vždycky hrozně. Prosím vás, to jsem tam zachytil a ten váš partner, to vypadá úplně na nějaký takový svatý obrázek. A já to musím říct, jo, protože samozřejmě taky mě někdy ne, to ne, nebudu to říkat jako první věc. Co? Ne, jakože mě někdy štve, protože má vždycky pravdu, asno. Nebo skoro vždycky má pravdu, ale jednou jsem slyšela jako hezký
pojmenování jednoho muže, jako jsme se bavili s kamarádkou v Chorvatsku, o jednom Chorvatovi, ona říká, že to je muž sen. Ano. Popsala mi, že chodí i z práce, jezdí autem, aby pomohl manželce. Opravdu ano. Jako takový. Tak já musím objektivně říct, že já mám muže sen doma. On je opravdu, ale nevydržela by s ním každá. Takhle, tam jsou vždycky dvě možnosti. Jedna je, že si to opravdu myslíte. No. A druhá je, že jste to dostala před chvílí nařízeno. Ano. Pod hrozbou domácího násilí. Ale budeme věřit, že je to ta... Tak jako, co byste řekl? Ne, tak já jsem i to tak zachytil, že tak působíte a spolu pracujete. Jo, ne, podívejte, to je historie. My jsme spolu od 17 let, od konzervatoře Ostravský. Vy máte společné dětství vlastně. My máme v podstatě společné dětství, takže už to bude za pár let 30 let, takže jsme ty tři kopky soli nějaký spolu prožili, krize byly, všecko bylo. Jo? No, ale to... A my jsme si po těch krizích vlastně řekli, že si začneme říkat pravdu. Jo, až také daleko ano. Jste došli. Jo. Ano. A to bývá většinou poslední kapitola. No, vidíte. A nám to pomohlo. Nám to pomohlo a vlastně proto. A možná proto, že jste si malinko přilhali tam, ne? Nebo opravdu jste si řekli pravdu? Ono to bylo na etapy, jo, protože my jsme si byli nevěrní ve 20 letech. Jo? My jsme spolu byli od těch 17 a pak jsme si zahli. Oba, ale najednou. A neřekli jsme si to, ale najednou jsme si zahli. Vy jste si taky hlásili každý zahnutí ve 20. Právě, no. A my jsme nečekali, my jsme nečekali, že spolu zůstaneme tak dlouho. No. My jsme začali spolu chodit a teď ono to vypadalo hrozně ideálně. A vy jste si nezahli, vy jste byli v takovém pevnějším svazku trošku. No. Ale ne tak důrazně. Ne, no. A teď jste tomu začali říkat, že jste si zahli. No, hledali jste, no. Hledali jsme, ano. Hledali. Tak, dobře, hledali jsme, to jste řekli hezky. Hledali jsme oba najednou a pak jsme si to vlastně řekli. Uh-huh. A pak jsme se rozhodli, že asi bude nejjednodušší si říkat tu pravdu. Ale ono s pravdou se musí taky někdy opatrně, protože ono je to závisí na interpretaci pravdy. Ano, to je pravda. Jo, protože když vám třeba řeknu větu, to si řekla blbě, je to pravda nebo ne? To je váš pocit, že? No, no. Tak to víte, že my se dobíráme, ono to někdy, jako to mě právě unavuje někdy, jo? Někdy říkám, že už stačí, ale jo, tak takhle můžeme. No ale tak, když to takhle popisujete a s ohledem na to, jak se vyvíjí ta vaše i pracovní spolupráce, vy spolu děláte i pořád, že jo? Ano, my jsme si tak nějak... Má agenturu váš partner, že jo? No to máme spolu. To máte spolu? To my máme spolu. Jste úplně propojený. My jsme propojený, což je nejlepší, že jo? Když potom chcete to rozdělit, tak máte všechno finance, všechno propojený. Ne, my jsme se takhle, jak byla ta korona, a já jsem teda o tom, co nechceme zmínit, ta konkurenční stanice, tak vlastně jsem měla takový vákuum toho, že ta vlastně ta práce skončila. Čila. Takže já jsem si řekl, nebo my jsme si řekli společně, že bychom mohli něco dělat, protože jak jsme viděli, jak se zavírají ty ateliéry ano. A všichni přicházejí de facto o práci, že bude nejlepší točit z domu. No, jo? To je prostě jistota, ano. Že ano, i když ano. To všechno zavřou, tak vy točíte. Ano. A říkali jsme si, co za formát by to bylo. A protože já jsem začala od toho ledna péct doma. A to vám byla věc, já jsem do té doby nepekla. Protože jsem měla za to, že je to spojení pěti bílých jedů. Ale jo? Hned jste dělala jako kurzy pečení zároveň. Já ne. Ne. Já ne, já jsem dělala v té soutěži. Vy jste si vzala toho kuchaře. Já jsem dělala v té soutěži jako moderátor a tak mě to fascinovalo, jak jsou tam šikovní lidi a vůbec jak to pečení je úžasná věc, jak je to řemeslo. Já to umím posoudit, když to a pak přesně, jim. A jak je to dobrý. Ne, to miluju a já to rád je pochválím, já jsem velmi vděčný strávník. Ano. A když někdo peče, já to obdivuju ty hodiny, že u toho stráví vůbec. Je to tak. Že to vydrží, to obdivuju, to já velmi rád. Vy jste takhle na jídlo? Máte rád jídlo? Jsi no tak já jim několikrát denně, no. A každý den. Mm. A někdy... A sladký? Někdy jim i v noci a někdy i sladký. Mm. No tak já prostě jim pořád. Já mám pocit, že bych umřel, kdybych nejedl. Já jsem hlavně nervózní, když se nenajím. A teď jsem se třeba večer nenajedla, ale já jsem zjistil, že oni mi ho nepustili, ten větr. Jo. Ať sem někdo přijde mě pustit větrák, prosím vás. Je to tady dneska v moc dobrým stavu, všimněte si. Televize se nehejbe, větrák se netočí. Jako je to tady dneska moc pěkně, mě je vedro. Jo, teď jsem si ho zapnul asi sám. Jo, teď jsem si ho zapnul sám. No, jo. To i vám bude líp. A to je větrák? Já už jsem si ho zapnul. To vypadá jak hvězdná brána tohle. Šáhněte si, já mám hrozně studený ruce. Já mám takový ten... Ježiš, to vypadá, že jste mrtvá. Prosím, ukažte. No, ochlaďte se. To jsem měl naposled na ora. Ale frigidní nejsem. Počkejte, jako tak... Nebo aspoň o tom nevím. No, až se rozjela. No a...
No ale vy máte nízký tlak nebo bočka? Nízký, ano, nízký. No, to jsem tam koukal, vy jste něco říkala, že děti dáváte do nějaký lesní školky, že jo? Školy, teď už školy. Do ale lesní školy? Ale lesní školka. Co to je? To je, odvedete do lesa, oni si tam sami hrajou? Nebo ano, ano, tak to a je. Při hala, hala, oni se vrátí. No, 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 tak to je, no. Tak prostě jsme je dali takhle do lesa. Takový palouček, mají tam zateplenou maringotku, týpí. Jo, no, a bude to platný vzdělání? Jako takhle, to je ta školka, promiňte, školka, abych vás nezavedla. Takhle vypadá školka. Škola je už budova. To už je normální. Kde normálně budova, učou. Oni učou v té škole i vevnitř. Ale když je hezky, tak hodně času tráví venku. No ale... A právě jsme teď moderní, jsme zjistili, že v New Yorku chtějí zavést, aby se hodně učilo venku, na hřištích, v parcích. No tak bude by kvůli ne, tomu koronaviru. Takže se vevnitř nedá nic. No. A my jsme říkali, to je úžasný, jsme in, že máme tu lesní, že jsme... Ale vy jste někde zmiňovala, že by je tam odvezete a jdete pěšky 6 kilometrů? To bylo v té školce, no. To jo, vlastně a pak jdete zase 6 kilometrů pro ty děti? Ano, my jsme denně chodili 12 kilometrů. Jo, tak právě kdybych šel pro ně, tak bych přespal v té školce potom. A ráno bychom tam už zase zůstali na snídaníčku a já bych šel domů. Podívejte, já mám pro vás ještě dárek. Jo, dobrý, tady to je. Tak. To je ale hezký dárek. Na to jsem šikovnej. Tak, Bebarovica Slivová, to ano. Jste dělali vy. To dělal můj tatínek, prosím vás, můj tatínek. A on to pil? Já vám k tomu něco povím. Ne, mě zajímá, jestli to pil. No samozřejmě, aha. Pije všechny svoje... Pije. Pije, to znamená, samozřejmě. Že žije pořád. Ano, ano. To je pro mě důležité. Ne, prosím vás, toho se vůbec nebojte. Já to znám, no. Já my jsem... to pili nic a on člověče nevidí. Ne? Já jsem... To nehrozí, v žádném případě. Já jsem totiž Paličova dcera, můj tatínek se strašně těšil do důchodu, protože může konečně pálit. A on pálí naprosto všechno, co je možný spálit. Čili on je odborník. Ano, on je odborník. Takže maminka nadává, že jí krade meruňky, ona nemá na takhle, plány. Já si uzavřu životní pojistku a pak si to odevřu. Tak, ne, prosím ne, ale že děkuju moc krát. Ano, odešel asi na 20 si. Minut a to, když táta odejde na 20 minut, tak to je nebývalý, jsem se, že odešel do hospody, přišel s tímhle, takže tohle se Pražákům běžně nedává. Dává, že mu jo. Moc krát děkuju. Ano, a je to Durancie. Durancie. Duranci? To je stará odrůda švestky. Takže opravdu uronil skoro slzu. Jo, a tady je Bebarovica Slivová. Bebarovica Slivová. Ano. A jo, a maminka, když to viděla, my jsme s tím Moravy. A vy jste opravdu z dobrý rodiny. Ano. A maminka, když to viděla, že něco dává tatínek, tak taky odešla ne, a překonala to. Svou obvyklou lakotu a přinesla jahodový džem. To je pro Ivanku. Vaši partnerku. Aby vám natřela na chleba. Jakože... Jako... Ne, že ona si dá večeři, já se zliju, jako... Jak chcete? Divnej večer, ne. Tak já si to hledám s ní a ona si to hledá se mnou. Prosím vás... No můžete to zkombinovat, ale... Ale řekněte vašim rodičům, že moc krát děkuju, že jsou nejen laskaví, ale i chytrý, protože to jsou dárky, které opravdu oceníme a moc se na to těším. Tak vidíte. Děkuju vám moc. Tereza Bebarová!